jela do Ostravy a potkala se tam se spoustou královen krásy. Určitě zajímavé je to, že většina misek je právě odtud. Že by smok prospíval dívčí kráse? Tentokrát jsem vyrazila do Ostravy, protože je všeobecně známo, že nejkrásnější baby jsou právě tady. Tak co, holky, jdeme na to? Jasně. Tak jdeme. Na severní Moravě se nedávno konala akce Misky podepisují misky. I přes nehorázné množství smogu, které Ostravsko pokrývá, se tady rodí paradoxně nejkrásnější ženy. Pojďme si některé z tohoto kraje představit. Aneta Wignerová, Miss České republiky 2009, Havířov. Zuzana Jandová, Miss České republiky 2008, Karviná. Miss Euro 2008, Dominika Hužvárová, Havířov. A Miss Europe 1995, Monika Žítková, Kravaře. Čím to je, že se tady rodí tak pěkný holky? To jako mají určitě nějakou lobby podplacenou, to není možný. Tady jsou takový ty uhlobaroni, ty tlače, aby ty holky se dostaly do Prahy a dál, do Evropy a do světa. To jinak není možný. No určitě ano, dneska jsme toho důkazem, si myslím. I ostatní holky, no. Vlastně jsme se tady sešli a zjistili jsme, že jsme každý z Havířova nebo z Ostravy. Tady seš tý správný lihni, jo, jako Havířov, Ostrava, Karviná. No většinou tam, kde je špatné životní prostředí, jsou nejpohlednější děvčata, což jakoby teoreticky bylo proti přírodě, ale prostě tak to funguje, no. Nedávno jsem ve společnosti zaslechla větu. Čert, aby se v těch miskách vyznal. Mají i oni pocit, že je přemiskováno? Já mám pocit, že že těch celebrit a prostě těch krásných ženských je docela hodně, ale to je dobře, buďme rádi, že je stále krásných ženských a samozřejmě je pravda, že to musíme těm lidem neustále připomínat, tak aby si nás pamatovali, aby si nás třeba nepletli. Přijde mi, že by měla být ta mezi jenom jedna, což je můj jakoby osobní názor, nejlíbí se mi, že jsou dvě. Tento večer probíhala i dražba keramických misek, podepsaných miskami a výtěžek z této charitativní akce byl věnován nadačnímu fondu, konkrétně dětem v tísni. Petr Kotwald zpíval s miskou Zuzkou Jandovou a báječně si rozuměli nejen na pódiu. My se rádi vidíme, my jsme se naposled viděli na finále duetu, takže dneska je to zázrak, tak si tak jako připomínáme věci, které jsme prožili a to, že je škoda, že spolu vlastně nežijeme, že jo? Jo, přesně tak. Jsme pro sebe byli narození a něco prostě nevyšlo. S Miss Europe Monikou Žítkovou jsem poklábosila asi nejvíce. O mindrácích i manželském sexu. Po 2 dětech vypadáš absolutně skvostně. Je tam něco nebo ne? Mám hrozné mindráky a myslím si, že to asi každá ženská by prostě chtěla být krásnější, víc sexy, takže mám mindráky. Můj muž říká, že děti jsou takový trošku kazišuci, že jo? Máte vůbec čas na to se pomilovat? To je hezká otázka. Já si myslím, že kdyby tady byl můj muž, tak jsme říkali, jo, to jsme děti poslali ven, to jsme jim pustili pohádku, to jsme je přestěhovali k babičce a pak se to dá. Párty plná misek pomalinku končí, ale já ještě nemám dost, takže jdu do Stodolní a vy si dejte módní policii.